Tak jsem si přečetl dnes v médiích, nebo v některém médiu, že pan premiér mě usadil v průběhu včerejších interpelací. Já jsem bohužel na jeho vystoupení potom samozřejmě nemohl reagovat, tak jak jsou koncipovány interpelace. A myslí se pravděpodobně to, že mě usadil tou větou, že musím říci, že auditní systém byl vymyšlen a certifikován, tedy tento špatně fungující auditní systém byl vymyšlen a certifikován samozřejmě na ministerstvu financí v letech 2005 a 2006, čili ten, kdo nese odpovědnost, se jmenuje Bohuslav Sobotka. Tohle bylo to usazení a já bych tady rád vyjádřil lítost, že bylo marné, když jsme na tiskové konferenci před interpelacemi vyzývali pana premiéra, aby na těch interpelacích říkal pravdu. Jako on to bohužel pan premiér zase porušil. Tenhle jeho tedy zvučný výrok, který mě tedy usadil, je bohužel nepravdivý. Je to, řekl bych, skoro otevřená lež. Ten systém byl ve skutečnosti certifikován za vlády Mirka Topolánka. A já jsem tady také včera řekl, a to zřejmě pana premiéra také popudilo, že to, co se tady dnes děje, mi připomíná pod 20. století kuponovou privatizaci. Měl jsem na mysli způsob, jak se zachází s penězmi z Evropské unie a způsob, jak se vlastně v této zemi ty prostředky mizí bez kontroly, bez toho, že by byl vůbec někdo, kdo by nad nimi jakýkoliv audit byl schopen vykonávat. Já si myslím, to, jak to dnes funguje, jako je způsob, kdy vlastně neexistuje nikdo, kdo by byl schopen říct si, tady se stala chyba, tak to ty peníze nemůžeme utrácet. Jako dnes se začalo mluvit o tom, že by se měla centralizovat a koncentrovat ten audit na ministerstvu financí. Podívejte se, na ministerstvu financí existuje auditní odbor, o kterém víme, jak funguje. Ten odbor pana Strassera funguje tak, že se ještě nikdy nestalo, že by něco nescertifikoval. To znamená, jako představa, že tenhle začne zítra fungovat, jako jaká je jeho nezávislost. Když se prostě ukázalo, že někde jsou nedostatky a chyba, které nám neproplatí Evropská komise, no tak se to zaplatilo z peněz státního rozpočtu. Takhle to prostě funguje v této zemi. Jako naopak to ministerstvo financí přikrývá. V loňském roce se nevyčerpalo, nám Evropská komise neproplatila 13 miliard, tak se to prostě proplácí ze státního rozpočtu. Platí to všichni. Peníze, které jsou původně tedy schváleny, že budou finance budou dopláceny Evropskou unii, tak se ukazuje, že to nakonec ve stále větší míře budeme platit z vlastních peněz. A ministerstvo financí ten systém vytvořilo. A opakuji, ještě se nestalo, že by někde něco nescertifikovalo. Jako ti stejní lidé, kteří dneska jezdí do Bruselu a říkají tam, že je všechno v pořádku, by se zítra měli stát nezávislými kontrolory, které budou bezvadně fungovat. Mně připadá, že ta představa, která zazněla, že přesun na ministerstvo financí situaci vyřeší, je klamná. Jako my potřebujeme skutečně nezávislé kontroly, nezávislý audit, který by skutečně řekl tohle a včas varoval, že něco se nějakým prostě způsobem dělat nedá. A proto je podle mě velice důležité ta schůzka, která proběhne příští týden ve čtvrtek, tuším, tady má přijet pan komisař Johannes Hahn. A my chceme se do té veřejné debaty dostat také tím, že když nás teda pan premiér nám neumožnil zařadit tento bod ve sněmovně, že budeme uveřejňovat svoje názory na to, jak by se ta situace měla řešit, protože mi připadá, že dnes to, co navrhuje česká vláda, když říká, že do poloviny roku se bude debatovat o tom, jak ten systém změnit a od 1. ledna příštího roku to zavést, to je opět způsob, kdy se snaží vláda pouze získat čas a dosílit toho, aby se v červnu čerpání prostředků prodloužilo nebo aby se obnovilo. Protože bylo 9. března bude zastaveno. Jako já jsem přesvědčen, že toto česká vláda hraje poměrně nebezpečná hra. Jako tady nevytvářejí se podmínky pro to, aby se ta situace změnila. A ve svém důsledku to může vést k tomu, že se skutečně to čerpání prostředků zastaví. To, co pan premiér zamlčel, je, že to zastavení skutečně hrozí. On se tváří, jako nic se neděje, do června to vyřešíme. Jako já si myslím, že přístup české vlády je takový, že podle mě skutečně ty peníze jsou ohroženy a že dojde buď k tomu, že se ještě daleko větší množství prostředků než v loňském roce nebude čerpat, nebo nám je Evropská komise neproplatí a výsledek bude, že to zaplatí daňoví poplatníci v České republice. A tato vláda bude přicházet do sněmovny a bude říkat, potřebujeme další škrty, další daňová opatření, protože jí budou chybět peníze, které Evropská komise nebude ochotna proplácet. To je podle mě hrozba, která je naprosto reálná a pokud se nezmění přístup české vlády, tak se obávám, že všichni na tento způsob utrácení evropských peněz doplatíme.